ale asi bych začala. Takže Jarka Procházku asi všichni znáte, takže není potřeba představovat, ale představím určitě naše zajímavé hosty, Pala Blaha z Komerční banky a Tomáše Párala ze společnosti Moro Systems. Asi Předám slovo Jarku tobě. Myslím, že Aleš říkal v úvodu, že vlastně panelová diskuze bude trvat hodinu, takže budeme končit v 17.30 před koncem a si řekneme potom další věci, jak to bude pokračovat. Přesně tak. Já dám potom ještě slovo těm našim řečníkům, aby se sami ještě trošku dopředstavili, ale ještě na úvod vlastně, proč jsme se domluvili, že dnešní fórum InAgile zaměříme tímto směrem, které se týká vlastně těch změn a dopadů, které současná doba přináší, je proto, protože vlastně ta doba je skvělý lakmusový papírek vaší agility. Pokud jako firma řešíte a používáte tady to buzzwordové slůvko, které dneska si každý vykládá jinak a často jako ten princip a ten hlavní mechanismus agility bývá vypuštěný, ten způsob myšlení a to vlastně, že je to schopnost reagovat na změny, přizpůsobovat se nečekaným událostem, tak právě teďka ta doba je úplně skvělá na to říct si a podívat se a nastavit si to zrcadlo, jestli opravdu teda ta agilita, schopnost adaptability nebo reakce na změny u nás teda funguje tak, jak jsme si mysleli, že funguje. Proto jsme přizvali dva skvělé hosty, kteří k tomu mají hodně co říct, z menší nebo řekněme střední firmy a větší firmy. Jeden host teda reprezentuje přímo vedení a majitele této firmy a druhý host reprezentuje hodně důležitou složku, když mluvíme o agilních transformacích, kterou je nějaké kompetenční centrum zahrnující agilní kouče, případně ještě i další kompetence. A máme předpřipravené nějaká témata, nějaké otázky a samozřejmě budeme to průběžně upravovat podle toho, co naši hosté odpoví. Takže klíčové je, abyste načerpali nějakou inspiraci, hosté budou mluvit o situaci u nich, ale zkuste se zamyslet taky sami, jak je to u vás, jestli se náhodou pod tlakem současné doby nevracíte ke starým způsobům, jak se chováte k lidem, jak využíváte ten čas, který třeba teďka máte k dispozici, pokud vám třeba poklesla poptávka, jestli jste si udělali domácí úkoly v časech příjemných a teďka vás krize nezastihla v nedbalkách nebo naopak teda zastihla, ale jste schopni na to třeba reagovat a postupně jste se z toho vyhrabali. Takže já teďka vítám oba dva naše hosty. Můžete se odmutovat už oba. A jestli můžeme začít nějakým krátkým představením, protože možná ne všichni vás znají a ne všichni třeba znají vaše firmy, i když v případě Komerční banky to asi nebude problém, ale v případě Moro Systems to nemusí být. A tolik známe, takže Tome, jestli můžeš udělat nějaké krátké intro sebe, co je tvoje role a čemu se věnuje vaše firma a třeba i krátce, v čem jste třeba jiní než konkurence, protože u vás vím, že docela si stavíte na hodnotách a vlastně na kultuře. Děkuju. Ok, tak ahoj, já jsem Tomáš a jsem z Moro Systems, kterou jsem před 13 lety spolu s parťáky založil a dneska ji vedu. Za tu dobu jsem si prošel řadou rolí od programátora až po přes tým lídra, analytika, obchodáka, až po někoho, kdo je zodpovědný za krátkodobé i dlouhodobé výsledky firmy. My Moro Systems stavíme na základním přesvědčení a to, že spolupráce lidí vede k mimořádným výsledkům, že díky spolupráci lidí můžeme mimořádné výsledky získat a lépe než práce, než když pracují jednotlivci. Jo, a to se prolíná vším, co ve firmě děláme. My na trhu vyhledáváme a přitahujeme talentované kluky z oblasti IT, spojujeme do týmů a jejich základním účelem je naplňovat potřeby našich zákazníků. To je základní modus operandi, kterým fungujeme. Propojujeme excelentní týmovou práci, technologie a know-how a pomáháme našim zákazníkům zlepšovat spolupráci a zpracovávat informace, což je naše poslání. A za těch 13 let se to nezměnilo. No, my, když jsme s klukama firmu zakládali, tak jsme si řekli, že chceme být jiní než řekněme, firmy, které jsme znali z televize, kde byly samé kauzy typu vendor lock a zdrojové kódy jsou dodavatele, nikoli zákazníka a tak dále. A proto jsme ji začali stavět na hodnotách. Řekli jsme si, že naše pověst je nad zlato, že chceme pracovat s kamarádama, že za dobrou práci následuje dobrá odměna, že držíme slovo za každou cenu, že nám záleží na vztazích a na lidech. A byť se naše firma vyvíjela a rostla,
tak jsme si tyhle ty základní hodnoty udrželi, byť je dneska pojmenováváme trošku jinak. Naše firma vyvíjí software na míru a konzultujeme Atlassian systémy. Specializujeme se na Java, na JavaScript, na portálová řešení, informační systémy a webové aplikace. A dneska dodáváme zákazníkům z celého světa. Do našeho portfolia patří eBay, patří tam Avi, patří tam T-Mobile, AXA a řada dalších firm. Ty projekty, které děláme, jsou relativně velké a dokážeme jich paralelně několik obsloužit. Je nás 150 v tuto chvilku a máme kanceláře ve 4 lokalitách, v Brně, Hradci, Praze, Bratislavě a řadu kolegů na home office. Jo, a díky tomu jakoby jsme připraveni na vzdálenou spolupráci, k čemu se asi ještě do jakoby průběhu diskuze dostaneme. A určitě i k těm hodnotám, o kterých jsi mluvil, protože spousta z nich vlastně je s agilitou nebo s agilními principy propojena. Mhm. Palo, co bys řekl ty o tom týmu kompetenčního centra a o tom, čemu se vlastně věnuješ ve firmě ty? Jo, tak zdravím všechny. V první řadě jako fakt mi dovolte poděkovat, že jste se připojila, že máte zájem diskutovat o tom, jak žijeme. Vzájemně se taky ochytřit, protože stále je se co učit. A v této době turbulentní je tolik nových způsobů práce, tolik různých krásných nástrojů, kde se vzájemně můžeme poučit, že je to určitě přínosné takhle se setkávat. Já jsem si jistý, že to není poslední setkání, kde se ještě takhle vidíme a slyšíme. Něco malinko o mně. Já stále o sobě tvrdím, že jsem tělem i duší ajťák, i když na kód jsem nešáhnul už asi 10 let, ale začínal jsem klasicky jako človíček dávající dohromady hardware a v jedné ruce vrtačka, v druhý síťový kabel. Prošel jsem si postupně roli jako instalovat nějaký operační systém, konfigurovat Oracle, ještě databáze, potom programátor Java a Unix nebo Linux, to mám stále v srdci, takže jako tam jsem slyšel něco o Java, takže to je přesně jako můj šál kávy, objektové, orientované jako programovací jazyky. A toulal jsem se všude možně po světě, kde jsem takhle nejdřív byl půjčovaný jako programátor do Spojených států amerických, do Holandska, Německa, Irska. A v UK jsem poprvé viděl něco takového divného, jakože tam seděli vedle sebe dva lidi a u jednoho počítače. A mluvili spolu. Teda jeden, jeden z nich byl takový ten int, co měl takhle ten turban na hlavě a druhý z nich byl taky nějaký takovýhle tmavší, tak jsem si říkal, tyhle ty dva tady neprogramují, ti tady plánují jako útok na metro, to je útovka. Jako. A pak se ukázalo, že to byly jako výborní kolegové a chodili jsme spolu po hospodách. A oni tam dělali nějaký jakože extreme programming a oni tam dělali nějaký jakože test driven development. A oni se tam jako scházeli u nějakých lístečků, nějaký tabule a tam si jak malé děti ve školce takhle přendávali z jednoho sloupečku do druhého. Mě to jako strašně chytilo a už mě to nepustilo, je to nějakých, já nevím, možná už 13 let, kdy jsem něco takového poprvé viděl. A postupně, jak jsem si procházel těma všema rolema, předtím i jako projektový manažer a nebo service delivery manager zodpovědný za nějaký department a za nějaké služby, včetně vývoje nebo maintenance a support, jsem najednou řekl, hele, jako tohle to je, co se mi líbí, tohle to má smysl, tohle to je fakt jako něco, třeba jsem šel jako kariérně dolů a začal jsem se věnovat tomu, že chci být Scrum Master. A postupně jsem se takhle jakoby vzdělával a někam se dál posouval, až jsem teda se dostal do role Scrum Mastera v Deutsche Bank, kde jsem dělal 5 let, tam je naimplementovaný Scale Agile Framework. To fungovalo krásně. Dotknem se toho, jak teď pracujeme na home officech a ještě než jsme se dostali do této covidové šlamastiky, tak se mě třeba lidi ptali, jakože hele Palo, u nás agilita nemůže fungovat, protože my sedíme v různých budovách a tak dále. Já jsem fungoval, takže jsem měl dva týmy tady v Praze, databázoví specialisti byli ve Frankfurtu, testeři byli v Bangalore v Indii, product owneri seděli v Londýně, jeden tým jsem měl v Brně, takže i jazyková bariéra tam byla. A poslední věc, kterou jsme dělali v té Deutsche, tak byla customizace riskových systémů pro italské pobočky Deutsche Bank. V životě jsme se nepotkali na jednom místě a fungovalo to.
Jazykovou bariéru s Brňákama si dokážeme, my, co jsme z Jižní Moravy, si dokážeme představit, protože ty Pražáci nám nevždy rozumíte, ale můžeš ještě teda říct, čemu se teďka konkrétně věnuješ v rámci toho kompetenčního centra, co je vlastně jakoby tak, vaše pole působnosti a odpovědnost? Začali jsme transformaci komerční banky před 2 lety, kdy nastoupil vlastně nový generální ředitel, který řekl, jako tohle to nemůže fungovat. Ten klasický starý model prostě takových těch separátní sila, jo, separátní IT, separátní marketing, separátní business departmenty. Jo, to prostě musíme nějak vyřešit, protože to byl akorát tak boj mezi sebou, boj o budget, boj o lidi. Čím víc mám lidí pod sebou, čím větší budget dostanu do svého oddělení, o to jsem víc větší šéf, ale kde je ta hodnota pro zákazníka, to ani mě moc jako nezajímá. Takže jsme nastartovali transformaci, přemýšleli jsme nad různými frameworky, safe, less, nevím, co všechno možný, less, huge. A nakonec jsme se vybrali ten Agile at Scale model, ve kterém jsou centra of expertise. Jedno z nich je Agile Centrum of Expertise. Ty centra of expertise vlastně půjčují do těch tribů lidi. Jo, ideálně jako na jedno furt, jo, permanentně. A já jsem vedl vlastně to centrum expertise od jeho vzniku, nebo ještě před jeho vznikem, byl jsem jako u budování toho agilního centra expertise. Celou tu transformaci jsem byl jeden z těch lidí, kteří měli na starost tu transformaci, ne že bych jako si sednul takhle napsal na papír, jak se bude transformovat komerční banka. Ale byl jsem u celé té transformace, co by Head of Agile Center of Expertise, do kterého patří teda všichni agilní koučové, Scrum Mastery, nevím, jak jim chcete říkat, prostě agilisti. Transformace, taková ta první vlna technická, ta v komerční bance skončila a my jsme skutečně v únoru minulého roku nastartovali poslední z těch tribů a zrušili jsme ty předešlé sila. Skutečně teď se snažíme pracovat tak, aby v rámci jednoho tribu skvodu jednoho týmu byli lidi, kteří jsou schopni end-to-end dotáhnout od vzniku nějakého nápadu, nějaké myšlenky až po jeho realizaci, nasazení k zákazníkovi a reklamu v televizi nebo na billboardu, aby to bylo všechno v jednom nějaké, týmu ideálně. Per nějaké produkty nebo segmenty, že jo? Mhm. Přesně, per produkty nebo službu tomu zákazníkovi. Dobře, a ty říkal, teď, pardon, teď momentálně... Teď momentálně právě od února už mě převelili, abych pomáhal takhle s transformací v rámci skupiny Societe Generál, protože komerční banka patří do rodiny Societe Generál. Takže momentálně spolupracujeme s Rosbank v Moskvě, kde kolegy jakoby učíme a snaží se přiblížit se také tomu modelu Agile at Scale z Banque de Retail de France, což je vlastně retailové bankovnictví ve Francii. Corporate and Investment Banking ve Francii a potom Societe Generale v Casablance v Maroku. Mm-hmm. A to by tak jako stačilo, si myslím, jako okay. Na ten rok začít spolupráci s těma firmama. A stále se učíme, protože transformace to je nikdy nekončící se cesta. To je prostě určitě, cesta transformace. Určitě o tom budeme ještě mluvit. Mhm. Takže díky moc, tím pádem můžeš přinášet příběhy ještě z různých kultur a z širších polí dopadu. Když vezmeme tu současnou situaci, tak zkuste se zamyslet teďka nad tím, jakým způsobem na vás ta situace dopadla, že jste museli přejít na home office a remote work, to asi řešili všichni, to asi nemusíte zmiňovat, ale spíš mě to zajímá z nějakého toho pohledu té spolupráce a třeba vzhledem k tomu, co se dělo na trhu, že poklesla třeba poptávka, někdo byl schopný nějakým způsobem pracovat v jiných oblastech a pomáhal třeba úplně i v jiných doménách, než kde je jeho biznis, vis prostě tým 1212 od COVID-19 CZ týmu a tak dál. Tak zkuste se zamyslet, co vy osobně jste nejvíc řešili za témata, která byla spojená tady s tou situací. Tome, můžeš začít? Jasně. Tak nás ta situace nedopadla jakoby v té první fázi. Jo, dneska jsou to tady podniky, restauratérství, služby, které stojí a podobně. Jo, nám se podařilo po nějakých turbulencích zajistit dostatek práce na Q1 i Q2. Ale to, co nás trápí teďka, je jakoby výhled na druhou polovinu roku. Jo, protože cítíme a vidíme, že jakoby se biznis jako takový zastavil. A všichni váhají. Jo, někdo váhá, protože musí, protože sám nemá práci. A někdo váhá, protože si myslí, že 2,5 roku je nejistá a nerozhoduje. Jo, tudíž ten primární dopad jako nebyl takový jako jinde, ale čeká nás dopad sekundární nejspíš a ten se bude týkat 2,5 roku. A tím taky souvisí, co teďka děláme.
No, my jsme si řekli, že stávající zákazníci ty nás živí a musíme poskytovat naše služby ještě kvalitněji než kdy v minulosti. Musíme znát jejich potřeby, pomáhat jim v principu s čímkoliv, proto aby byli úspěšní a my jsme mohli být úspěšní s nimi. Znamená to třeba nějaké rozšiřování kompetencí, nebo že děláte i jiné služby nebo aktivity, úkoly, které jste předtím nedělali? Ano, bavíme se o tom a nabízíme jim je. Jo, setkáváme se s tím, že tak my se specializujeme na nějaký programovací jazyk, Java a JavaScript a tak dále, ale zákazníci někdy poptávají to, že potřebují PHP. A dneska, dřív jsme to odmítali, řekněme, a dneska jim říkáme, jasně, my vám to zrealizujeme a hledáme ve firmě jakoby způsob, jak to udělat. Dlouhodobě se snažíme našim zákazníkům být jakoby partnery a doporučovat jim, co se děje, nebo jak mají pracovat. Takže to se podle mě nezměnilo teďka v době krize. My jsme se vždycky snažili a poměrně se nám to dařilo podle zpětné vazby, aspoň kterou od nich máme, třeba jim pomáhat jakoby zavádět agilní metody a způsob přemýšlení. Jo, a to pořád trvá. Jo, není tam nic speciálního, že bychom řekli, OK, teďka nám tady stojí modosystémáci a proto je nabídneme 12.12 nebo COVID.cz a podobně. Toto se nám nestalo a je to. A vy jste docela známý tím, že umíte vlastně to jádro agility na projektové úrovni, které znamená to, že většinou mám fixní deadline, mám fixní budget a směrem k tomu se snažím doručit maximální hodnotu. V tom umíte docela dobře fungovat, místo toho, abyste vlastně nějakým způsobem řekli, OK, tady máme fixní scope a odhadovali k tomu tyto věci, tak naopak dost dobře umíte doručit velkou hodnotu v rámci toho, nebo aspoň to vaši zákazníci říkají, v rámci toho těch pevně nastavených mantinelů, což ostatně je jedna jako z prvotních myšlenek agility. Je to něco, co dneska v té době je přidaná hodnota? Je to jako víc vidět, nebo dokážete díky tomu, že mám vlastně nějaký omezený budget nebo menší, omezenější budget, tak za ten zmenšenější rozpočet, který vlastně mám v čase, už doručíte nějakou hodnotu, které třeba nedokážou doručit vaši kompetitoři? Relativně těžká otázka. Ta praxe, která je tady v posledních několika týdnech nebo málo měsících, je taková, že naštěstí naše zákazníci ty budgety příliš neskrátili v tuhle chvilku. Aspoň ne na Q1 a Q2 a snaží se dokončit ty plány, které měli a v rámci nich nějakým způsobem prioritizovat. Samozřejmě my jim s tím pomáháme, protože máme zákazníky, kde řadu těch agilních meetingů vedeme my. Jo, oni se jich účastní a my zákazníkům říkáme, co mají v principu dělat a dokážeme provést celým tím procesem a vybrat ty nejdůležitější věci, na které se mají soustředit. Takže skoro nic nového, v podstatě tak jste to dělali už doposud. Přesně tak. Tam, kde to bylo možné a tam, kde se nám zákazníky podařilo přesvědčit o té správné cestě, tak ano. Jo, my vnímáme fixed time, fixed price a řekněme body shop jako nějaký ultimátní hranice, jo, které jsou to limitní hrany nějakého širokého spektra a ten agilní způsob nebo přístup vůbec k dodávkám softwaru je cesta, která je výhodná pro obě strany. A takhle se to snažíme zákazníkům vysvětlovat a někde se nám to daří víc, někde míň. Palo, dokážeš říct, čemu se věnoval v poslední době nejvíc teďka ty? Já osobně se nejvíc věnuju skutečně pomoci našim kolegům v rámci skupiny Societe Generale s transformací a do toho stále se nějak snažím pomáhat i v rámci komerční banky nějakým už možná trošičku pohledem i jako high level nebo expertním nebo konzultačním s pokračující transformací. My jsme se pustili třeba do obrovského sousta a to je i transformace infrastrukturního departmentu, jako infrastruktura. Skutečně to lidi, kteří dávají dohromady železo, hardware, jo, síťařinu, tak tohleto prostě jakoby uvést do agilního světa, aby taky fungovaly infrastructure as a service, jo, aby to prostě bylo celé nějak kompatibilní s tím, jak nám fungují a tíkají ti triby. Jestli možná, abych se spíš vrátil jako k tomu tématu, jak nás ovlivnila ta současná situace, co vlastně jakoby nastalo, a to nás jako dost výrazně. Já bych jako nejdřív asi začal tím, že my, i když jsme byli v průběhu ty jako první vlny transformace
tak jsme vlastně i s pomocí Edutray, že jo, Jarko, ty jsi byl taky s námi, jsme dělali různá školení a workshopy a pracovali jsme s lidmi, vysvětlovali jsme jim, jak je vlastně ten agilní princip způsobu práce nebo myšlení, jaká je ta agilní kultura, o co nám jde. A já jsem ku příkladu dával jako příklad, že my jako komerční banka jsme třeba byli první v České republice s podporou Apple Pay na hodinka, jo, na iWatch. Skvělý, úžasný. Jo, byli jsme taky v první vlně platbách jako Apple Pay na mobile. Skvělý. Využívám, chválím. Ale co když za půl roku budeme všichni platit otiskem prstu? To nikdo neví. To už teď možná sedí pár kluků někde jako v Číně v garáži a ta technologie tady bude a bude jako za hubičku, protože to bude stát prostě, já nevím, $20 na poplatnu a všechny tyhle ty investice tím pádem jako jsou na nic. My se musíme smířit s tím, že jediná jistota v současném světě je nejistota. A covid, ne covid, to je před covidem. My když se prostě jako akceptujeme to, že já mám tu jistotu, že jako je nejistota a já se musím schopen, jako musím být schopen dynamicky se přizpůsobovat tomu, co chce ten trh, co chce zákazník, jak se mi mění ekonomická stabilita toho prostředí, jestli jsem schopen tohleto akceptovat a přestanu dělat nějaké šílené plány. Já si na to pamatuju, když jsem nastoupil do komerčky, tak jsem dostal za úkol vypracovat finanční plán pro oddělení, které jsem vedl, což byly ajťáci pro riskovou areu do roku 2025. Pane Bože, to je prostě jako nonsens. Já nemůžu vědět, jaké technologie někde, budou. Někde, bylo by dobrého vidět. Které mám, ale to je věštění z křišťálový koule. Já vůbec nemám tucha, jaké technologie budou za 2 roky v kurzu, jaké budou databáze. Kdo jste před pár lety věděl něco o Kotlinu, já dneska v něm dělá jako půlka javistů, že jo. A co bude za 2-3 roky, zase jako netuším. Že pak musíme smířit s tím, že jako ta jediná jistota je nejistota. A to, že přišel covid a my už jsme měli za sebou tu transformaci, tu technickou, tu porodní vlnu a už nemáme žádné projekty, například my nejedeme projekty, my jedeme skutečně iterativně, jsou sestavené ty tribe a jsou sestavené ty týmy, ty squady pro nějakou službu, pro nějaký produkt, třeba pro kreditní karty. Takže velké projekty zahrnující desítky lidí napříč různými odděleními už v komerčce nejsou, jo? Už jsou už jenom nejsou. Už, tak, jsou tribové aktivity a vybrusili jsme taky z toho problému, že tam je nějaká potřeba synchronizace mezi triby, jo, mezi squady. Když jsou ty squady, ty týmy uprostřed jednoho tribu, tak jako pohoda, tam si ty product owneri dělají svoje jako stand-upy, jo, jednou za 2 dny, nebo jak je potřeba, tam ty je to dobré. A když to mezi tribama, tak máme takzvané aliance. Jo, pro nějaké, my tíkáme jako banka zase v 3měsíčních iteracích vůči boardu, jo, ti tribe lídři vůči boardu tíkají v 3měsíčních takových mega sprintech. Což takže se zase, když slouží zmínit, že to je v podstatě definováno OKRky, že jo? Objective and Key Result, ten driver u vás potom. No, tam pro zajímavost tímhle tím přišel Netflix, tohleto tíkání v těch 3měsíčních QBR cyklech. A ten svět... Ty jsi zmínil hodně zajímavou část, že ten svět prostě musí změnu akceptovat jako něco, je blbý říct stabilního, ale že prostě změna je jediná jistota dneska. Je to fakt. Tak to fakt. Dokážeš říct něco konkrétního k tomu, co třeba vás se týkalo jako banky, teda pokud tam máš vhled, pokud jsi nějakým způsobem pomáhal týmům. Minimálně 2 věci, odklady splátek a covid úvěry, byly 2 věci, které na vás dopadly ze dne na den, že jo? Dokážeš říct přesně, třeba, jak vám tady agilita pomohla? Nebo jednoznačně. My máme, ku příkladu máme tribe, který se jmenuje Business Finance a to je tribe, který se stará o nic jiného než jako úvěry pro podnikatelskou sféru až korporace. Jo? Tam se ta situace prostě změnila, jestli si na to pamatujete, ten start toho covidu to bylo, že během týdne byla ta situace jiná. Během týdne přišla ta jistota, že lidi nevědí, jestli budou ty firmy ještě existovat, zda budou mít na to, aby vůbec přežili a ne ještě něco jako spláceli. Během týdne, během vlastně sprintu, jsme byli nuceni si přeorganizovat, překopat si kompletně backlogy, přenastavit si systémy, zamyslet se nad tím, jak můžeme pomoct těm našim zákazníkům překlenout tuto dobu, protože jednoznačně v našem zájmu, aby ty zákazníci prostě tady zůstali. Jo, my potřebujeme prostě, aby ta ekonomická situace tady v té republice zase se dala dohromady. Já doufám, že si uděláme takhle krásně jakoby, takový skok a za rok, za dva zase půjdeme takhle jako nahoru. A my Palo, jsme museli překopat... Říct, když ta změna přišla uprostřed sprintu teda, jak dlouho vám trvalo na ní zareagovat? A třeba když jste měli nějaké prvotní verze venku a jak na to reagovali týmy v rámci toho tribu?
bylo pro mě strašně důležité jako motivace těch lidí. Všem to prostě jako vysvětlit, tady je strašně důležité, kdo je ten tribe leader, kdo je ten product owner, to jsou fakt prostě klíčové role. I od těch board memberů. Jo. Ku příkladu, my jsme i dneska měli pro všechny zaměstnance komerční banky hodinu a půl po Skypeu, kdo chtěl se mohl připojit, byl jakoby chat s board membrama. Oni byli na videu a my jsme je mohli dávat takhle početu otázky, jako ptát se jako na cokoliv, což je jakoby úžasné. Je fakt důležité, aby ty lidi prostě věděli, proč se něco dělá, jaký je náš cíl a vysvětlit tu motivaci, že hele, vy jste měli naplánovaný na tohleto tříměsíční období, že uděláte třeba teďko plácnu krásnou novou kreditní kartu pro teenagery, ale situace se radikálně změnila. My teďko musíme prostě investovat do nějakých systémů, které přepočítávají riziko, zda půjčíme nebo nepůjčíme, nebo odložíme splátky nějaké společnosti, nebo odklad hypotečních splátek. My jsme vlastně v rámci programu COVID-1, COVID-2 taky pomáhali firmám. Teď se startuje COVID-3, který je v miliardách, to už je pro malé živnostníky. Museli jsme kompletně překopat některé naše systémy, aby to bylo urychlené, co nejrychlejší. Dokážeš říct rámcově, mluvíme tady o třeba týdnech jenom? Já si myslím, že skutečně během jako jednoho, maximálně dvou sprintů byly schopny ty skvody, které se to dotklo a ty tribe na to zareagovat. Jako fakt neskutečně rychlé době mě to přijde. A ty COVID-1, COVID-2 programy byly dotáhnuté úspěšně, to krásně funguje, ten COVID-3 se teď rozjíždí. Náš generální ředitel, ten je i součástí komise, která vlastně pomáhá české vládě ze stabilizací české ekonomiky a s nějakými návrhama, co bude dál. Jo, naposledy dneska ráno nám říkal, že byl s paní ministryní Schillerovou a ještě nevím, kým dál, na workshopu už dneska ráno jako na tohleto téma. Takže my se snažíme skutečně, ohromně nám v tomhletom jako agilita pomohla. To jsme měli fakt štěstí. Ta jako představa, že bychom na začátku roku, jak to bývá v klasických waterfallových firmách, si odsouhlasili nějakých jako 100 projektů na tenhle ten rok a nastane takováhle radikální změna. Tak zase zasedají ty jako projektové komise a steeringové komise a hádáme se oba, že jo, to prostě by to bylo šílené. Si představit, že by něco takového proběhlo, kdybyste byli v tom předchozím fungování? Byli byste velmi, schopni velmi, na to reagovat? Velmi těžko, jak říkám. Ale já mám takový jeden příklad, který vysvětluju, když jsme se školili na agilitu nebo i našim kolegům, takhle Societe General. My teď fungujeme, takže máme 16 tribů. Jo, každý ten tribe se stará o nějakou část, jeden se stará třeba o úvěry pro podnikatelskou a jako podnikovou sféru, další tribe se stará třeba o platby, jo, to jsou tyhle ty hračky všechny a karty a tak dále. Další tribe se třeba stará o internetové bankovnictví, mobilní bankovnictví, takhle to je krásně jakoby rozdělené. Ten board member má pod sebou několik těch tribů, řekněme 4, takže má jako 4 tribe leadery a krásně rozumí tomu, co oni dělají. Před touhletou transformací, jo, my tikáme ještě v 3-měsíčních intervalech, takže on jim zadává ty objectives, aký result pro to 3-měsíční období. Před tou transformací my jsme měli rozjetých paralelně 143 projektů. 143 projektů běželo paralelně. 6 chlapů, 6 board memberů zasedalo každý druhý týden, kam chodili ti projektoví manažeři a co chtěli po nich. Přidejte mi peníze do budžetu, protože jako mám málo. Posuňte mi deadlineu, anebo tady mi epruhněte, že tuhletu funkcionalitu nedodáme. Myslíte si, že jako těch 6 chlapů mělo vůbec jako ten detail, jak to celé prostě funguje, jaké jsou tam konsekvence a tak dále. To prostě nejde, lidský mozek má svoje omezení. To bylo všechno o tom, že ten projekt, jak když byl prostě jako dobrý marketer a speaker a prodal to tam a získal si jich jako důvěryhodnost, tak dostal palec nahoru. Jo, a zase, kde je ten zákazník? Ten třeba možná ani nepotřebuje polovinu z té funkcionality, kterou v rámci nějakého projektu dodáme. Zase jenom takovou filozofickou otázku tady položím. Používáte asi internetové bankovnictví všichni, jak jste tady připojení? Kolik procent z té funkcionality používáte? No. To často zpochybňuju poslední dobou, jestli potřebuji opravdu v elektronickém bankovnictví, ať už to používám v rámci firmy, nebo to používám jako osoba, jestli tam potřebuji opravdu jako 76 funkcí, anebo spíš jenom těch 16 jako nejběžnějších,
který jako používám rád a mám je jako na první stránce a docela jednoduše třeba na dvě kliknutí, že jo. Ale zmínil si hodně zajímavé věci. Zmínil si teda tu dedikaci, to, že ti lidi jsou rozhoření vlastně v nějakých produktových týmech, že jsou fokusnutí a máte limitnutý nebo nějakým způsobem omezený work in progress, množství rozpracované práce vlastně ze 143 Přesně. projektů na nějaký jako konkrétní fokus. Ale zároveň si zmínil hodně důležitou roli těch OKRek. Tome, vy používáte OKRka dlouhodobě taky. Můžeš říct třeba, jestli teďka v této době OKRka pro vás byly nějakým způsobem takové jako docela důležité vodítko, že vás to právě hnedka nestrhlo do nějakých divokých bláznivých akcí, takže to byl takový nějaký maják, nebo naopak jste dělali úpravy třeba v nějakých OKRcích v následujícím čtvrtletí. Jo, pro ty teda, kdo neznáte, tak OKRka Objectives and Key Results a je to cílem nebo biznisovým cílem řízený cíl. Jo. Není to založené na výstupech, ale je to založeno na hodnotě, na měřitelné hodnotě pro klienta. Takže to mě zpátky k té otázce. Můžeš nějak okomentovat? Určitě. Já možná začnu někde v roku 2016, kde když jsme malá firma, tak jsme se dostali do situace, kdy jsme, 2015 možná, kdy jsme měli naplánovaných 10 projektů na rok a nebyli jsme schopni zrealizovat žádnej. Jo, a v té době jakoby nám to přestalo dávat smysl a jakoby začali jsme implementovat za mě agilní framework, který se jmenuje Rockefellerovy návyky, který nám umožňuje jakoby si určit nějaký směr založený na vizi, na ročním plánu, řekněme, který je nějakým způsobem zpracovaný, ale následně, když použiju Pavlova slova, tíkat na kvartální bázi. Jo, takže my dneska v principu si stanovujeme nějaký plán na kvartál, který je definovaný OKRkama, třema až pěti. A jdeme iterativně. Na konci kvartálu vyhodnotíme, kam jsme se posunuli, jak se změnil svět a bavíme se o tom, jakoby, jaký další krok musíme udělat v dalším kvartálu, aby nás to přiblížilo k naplnění, řekněme, toho ročního cíle, případně přiblížilo nás k vizi. A tak jsme zvyklí běžně pracovat, nebo od roku 2016. Jo. Dneska už je to standard a myslím si, že to nikdo nepovažuje za zvláštní. Jo, většinou se pereme o to, že jestli těch projektů má být 3 nebo 5 a jestli 5 už není moc a jakoby balancujeme to, co je správná volba. A byl nějaký přínos nebo nějaká hodnota v současné situaci toho, že vůbec OKRka máte, pomohli ve smyslu držení směru nebo naopak vlastně v té rychlé změně? Určitě, my jsme si samozřejmě nějaký jakoby představu letošním roku udělali a na základě té pandemie jsme museli reagovat. Takže když jsme plánovali Q2, tak jsme jakoby zahli úplně. Řekli jsme si, že těch 5 rozvojových aktivit, které máme naplánované, už nejsou relevantní. Řekli jsme si, že se potřebujeme soustředit na práci pro stávající zákazníky, získat nové zákazníky a že nesmíme přestat makat na inovacích. Jo, což je nějakou věc, se kterou tady rozjíždíme poslední 2 roky, řekněme, a pořád s ní bojujeme, ale uvědomujeme si, že potřebujeme nejenom zvládnout tu současnou situaci, ale zabývat se tím, jakoby, co budeme dělat v dlouhodobém horizontu. Jo. A takže jsme jakoby firmu zrušili jsme všechny rozvojové aktivity, které nesouvisely tady s tímhletím, a veškerou energii jsme vrhli tady do těch 3 okárek. Ve skutečnosti tady máme 4 a ta čtvrtá je rozvoj reportingu, protože jsme zjistili, že potřebujeme ty naše aktivity lépe řídit. A takže teďka máme na tenhle ten kvartál 4 okárka s měřitelnýma skill resultama. A v podstatě na měsíční bázi jakoby revidujeme, kam jsme se dostali a jestli s tím potřebujeme nějak zahnout nebo ne. A na týdenní bázi si říkáme aktivity, které potřebujeme dělat v následujícím týdnu pro to, aby jsme ten kvartální cíl naplnili. Takže řekněme, že nějakým způsobem to fungování jsme nezměnili. Funguje to jak prezenčně, tak online. Jenom jsme potřebovali při plánování na Q2 jakoby ty cíle nebo ty okárka změnit a přizpůsobit je té současné situaci, která nás zastihla. Takže dá se říct, že v podstatě to umožnilo lepší fokus. Jo, Palo, hned jenom to zhrnu. Takže to umožnilo lepší fokus. To, co už jste nějakým způsobem byli fokusnutí, tak to umožnilo ještě lepší fokus a vlastně menší plýtvání prostředků firmy a času lidí proto, protože jste byli schopni rychle ty věci utnout a dát trošku jiným směrem. Přesně tak, přesně tak. V principu to vypadalo tak, že jsme měli kvartální plánování. Za 3 dny byl all-hands meeting, kde jsme to jakoby s veškerým kontextem sdělili do organizace otevřeně, transparentně.
A zpětná vazba od morsystemu jako je taková, že tomu rozumí a to nám umožnilo se zafokusovat na ty správné věci, které teďka potřebujeme dělat. Jo, já jsem za to hrozně moc rád a jsem rád, že takhle dokážeme táhnout za jeden provaz. A ta transparentnost a ta komunikace, to je ta motivace, kterou zmiňoval vlastně Palo už u těch změn a důležitost lídra a vlastně té komunikace, jak jsme se bavili v rámci těch COVID úvěrů a odkladů splátek. Aha. Palo, ty jsi měl komentář? Já jsem chtěl k těm Objectives and Key Results skutečně doporučit dosti, nepřišel do styku, je to krásná metodologie, kterou se učíme. Jo, komerční banka taky, my jsme začali v březnu 2018 transformaci a netroufám si říct, že teď jako plně splňujeme Objectives and Key Results metodologii. Stále se to jakoby učíme. A mně se strašně na tom líbí to, že my jsme nejenom takhle si, jako, si snažíme vytvářet nějaké Objectives and Key Results pro to tříměsíční tíkání, ale máme nějaké jakoby ultimátní, jakoby company objectives a key result, které jsou spíš jakoby ta kultura, ta filozofie té firmy. Jo, o tom přesně, jakou společností chceme být, že ten objektiv není jako vydělejte 30 miliard za rok, ale jakou chceme, kdo je náš zákazník, jakou společností chceme být. Jo? Prostě vydělejte 30 miliard za rok, to je co, jako, to dokáže říct proměnutím každej, ale jak? Jak k tomu dojít, a nebo jakou kulturu vlastně mít do našich těch ultimátních objektivů, za jaký rezultat patří taky to, jak jsou spokojení ty zaměstnanci. Nejenom to, jak je spokojený s námi ten zákazník, ale jak jsou spokojení zaměstnanci. My máme v těch ultimátních objektivů, jaký rezultat třeba s kterými zákazníky nikdy nebudeme obchodovat. Jako, kdyby se objevil někdo s igelitkou na pobočce a má tam jako 5 miliard dolarů, tak u nás si prostě účet neotevře, protože nemáme jistotu, že to nejsou jako černý prachy. Jo. Tyhle, tak i to může dopomoct ten objektiv, jaký rezultat framework přinést. Tu jako vizi kulturu té firmy. Super, myslím, takže pomáhá nekončí ty cesta. Tohleto učení se, to, ať už agility, Rockefellerových návyků, OKR-ek, prostě nikdy nekončící cesta, vždycky je co podle mě zlepšovat a my se to taky pořád učíme, byť to tady nějakou dobu děláme, ale v principu každý kvartál objevíme něco nového a jako vždycky to tam přidáme. Objevila se otázka, jaký nástroje pro OKR-ka používáte, jestli chcete zmínit? No, my používáme Jiru, u nás se fakt, jakoby, a to mám od Borďáku, to je Golden Source of Information, jako Jira. Jo? A říkali Borďáci, jo? Kamaráde, to je fakt úžasný, když naučíš Borďáky pracovat s Jirou a oni se ti dívají na nějaké dashboardy a tam si právě kontrolují ty objectives, aký results, které dali svým tribe leaderům pro nějaký tříměsíční cyklus a ukazují jim to tam u toho barvičky, jestli to je červený, zelený nebo žlutý. Tohle to je jako obrovský posun, jo. Když jsi od toho levelu a ty lidi už se naučí takhle přemýšlet, ti, kteří jako řídí tu banku v té metodologii Objective Key Result. A Jira. A říkáš Jira, ale máte nějaký jako dashboard nebo je nějaký plugin, který existuje a podporuje OKRka? Ale máme tam nainstalovaných víc těch pluginů, ale přišli jsme na to, že skutečně potřebujeme, máme jeden tribe, který je čistě dedikovaný pro podporu nástrojů a frameworků a technologií uvnitř banky, co používáme. A tam je jeden squad, jeden tým, který se čistě stará o atlasianovské nástroje. Oni jsou krásně propojené, že jo? Máme dashboardy některé v Confluence, některé jsou v Jíře. Jsme schopni, když tak toto potom dodat posluchačům zpětně, že bychom jim v e-mailu potom napsali, co používáte za nástroje. Přitom vy jste vlastně Atlassian partner, že jo? Takže vy určitě dokážete taky poradit, jaké nástroje se dají pro podporu použít. Určitě, můžem. Super, tak slíbíme. Ano? Já možná odpovím ještě na tu otázku. Já jsem hledal řadu nástrojů, protože mým ultimátním snem je, aby jsme dokázali, řekněme, ty company-wide OKRK jakoby zpropagovat až na úroveň týmu, řekněme, u nás, řekněme, nějakého středního managementu. A tak, aby byla v ideálním případě práce jednotlivce propojitelná s tím company-wide OKRkem. A my teda používáme Wiki jako Confluence a Jiru a děláme to v Confluence, tohoto chvilku. Nejsou s tím spokojený, protože právě tady ten rozpad tam nejsou schopný jakoby zajistit. Vím, že pro Jiru existují nějaký pluginy, ale ještě jsem je neskoušel. Jo, na trhu je X softwaru, který tohle umí a který se na to specializují. Takže když
když tvořím novou firmu, řekněme, tak si můžu vybrat, jaký software použiju, ale my se snažíme tu naši informační základnu nebo ty informační systémy držet takový poměrně úzký a vytvářet samostatný nebo instalovat samostatný systém, ať už je to, i když je to jako služba na webu. Proto abych tam měl jakoby okárka, řekněme, tak já si domnívám, že by tam nikdo nechodil, tak, protože by ho to nemotivovalo. Já to potřebuji dostat do těch systémů, které kluci a holky používají každý den. Mm-hmm. Tam to musí svítit na úvodní stránce. A to by měl být ten ultimátní cíl. A jiný způsob, než to textově napsat do Wiki, jsem zatím nenašel. Jo, jak říkal Palo, aby to borďáci prostě našli na jednom místě a bylo to v nástroji, který používáme a máme tam data, že jo. Kentico používalo Perdu, co si pamatuju, my jsme si s Perdu taky hráli, jinak nám zatím funguje dost dobře furt na to Excel a používáme to v Excelu a vím, že i v jiných firmách, kde jsme to jako řešili, tak třeba na začátek, na start, jako několik prvních iterací, tím myslím vlastně těch čtvrtletních iterací, či v rámci čtvrtletí těch iterací směrem ke KR-kům, že jo, k těm key resultům máte taky spoustu. Takže několik těch čtvrtletních iterací v pohodě to fungovalo, než se to odchytlo, než si na to týmy zvykli, než zjistili, jaký rozpad, jaký detail, co vlastně potřebují, jakou dělat tu governance kolem toho, protože ta governance OKR-ková je ještě docela důležitá, že jo, kdo se potkává, kdy, komu to reportuje, jak to sledujeme, ideálně to mít automatický, tak aby si na to zvykli lidé a naučili se to, tak do té doby jako nástroj stačí bohatě jako sdílený Excel. Palo, ty chtěl ještě něco dodat? Jo, jako, tak jsem se jako vzpomněl, že individuals and interactions over processes and tools, takže ten tool až jako nakonec. My jsme také jako začali tím, že jako ty první okárka, nebo vůbec jsme začali jako tvořit nějaké jakoby vyšší level backlogu, tak to bylo prostě v PowerPointu. Prostě ti tribe leaders jako ukazovali v PowerPointu těm bordiákům a postupně jsme taky přišli, jaké informace jsou pro koho validní. A bylo to podle mě správně si projít tohletou cestou, aby jsme věděli, jak si upravit tu Jiru, jak to má vypadat a ten nástroj, ten je až na konci toho celého edukačního procesu, aby jsme věděli, jak to chceme potom použít. Chlapi, já na vás oba mám ještě jeden dotaz, když jsme teda do těch OKR trošku zabředli, protože oni jsou docela důležité pro tu změnu a pro držení kurzu, nebo naopak tu rychlou reakci tomu, jak jsi vlastně zmiňoval ty. OKR versus KPI, téma pro hodně firem, které přechází vlastně od KPIček. Nebudeme teďka ztrácet čas tím vysvětlit, jaký je rozdíl, ale ten primární rozdíl vlastně v tom vnímání, že vlastně OKRka jsou nastavení cíle, je to takový řekněme motivující prvek, je to prvek a KRK, která nemusíte nutně přesně jako dosáhnout ve smyslu 100%, to je hrozně důležité a toto mění dost jako mindset a vnímání lidí. Takže dokážete stručně, každý sám za sebe, říct ten příběh s tou implementací, s přerodem, že lidi vlastně zvyklí na KPIčka, jsou zvyklí si dávat bezpečná KPIčka pro to, aby splnili 100%, ale když by si dali OKRko, zároveň to OKRko, a teď fakt nemyslím jako moonshot OKRko, které může být takové to úplně extra ambiciozní, ale myslím normální OKRko, že si řekneme, pojďme se hecnout, dáme tam jako výrazně větší cíl, protože když splníme jeho třeba jenom 60%, tak těch 60% může být o 50% víc než těch standardních 100%, které bychom měli v KPIčku. Tak jestli dokážete stručně okomentovat tady tu zkušenost, jakou máte s tím přechodem, jo, konkrétně tady tím mindsetovým, od toho jako bezpečné prostředí a já si tam dám jenom teda to OK, aby mě někdo neseřval a nekrouhnul bonusy, k tomu vlastně OKR myšlení. Přesně, ono to je jako kulturní změna. A i doporučení, že ty OKRK, ty objectives by měly být jako ambiciózní strašně, aby to ty lidi jako motivovalo něčeho dosáhnout. Jakože my chceme být jako nejlepší bankou v České republice, což jako je blbost, protože to je z úhel z pohledu, jak se na to díváš. Jo? Úplně jiný, nejlepší banka pro ředitele korporace vypadá jinak, než nejlepší banka pro studenta. Jako, to je fakt jakoby, něco jiného. Takže fakt dávat si ambiciózní cíle, přesně jako zápasíme s tím stále. Lidi se bojí, že když se nastaví ty key resulty velké a nesplní je, tak že přijde nějaký punishment a budou jako menší bonusy nebo nezvednou mi je nejbližších 5 let výplatu a tak dále. To všichni musí pochopit. To je taky v rámci té agilní transformace, agilní kultury, to safe prostředí. Jo? To, i to fail, failure
prostředí. Jako nebát se prostě jít klidně do nějakého objektivu, který dopadne úplně blbě, aspoň víme, že tam nemusíme pokračovat s touhletou investicí. Velmi často se nám taky stávalo, občas se ještě stane, ale už ne, že si lidi nastavovali ten key result jenom yes a no. Jo? U něčeho, co jde krásně třeba změřit. Jo. My chceme být třeba mezi top 3 poskytovateli kreditních karet na českém trhu, tak tam můžu to klidně jako změřit, že kolik jich jako těch karet prodáme, nebo kolik nám to přinese nějaký income. Můžu se zeptat těch zákazníků, jak jsou spokojeni s tím, jak si pořídí tu kartu a s těma službama, které jsou s tím spojené. Jo. Nejenom čistě jako vydáme 15 000 karet, musí nám to vydělat 10 milionů. To se stále učíme. Tome, dokážeš ty k tomu něco stručně okomentovat? Určitě. Jakoby ten náš přerod byl jakoby od žádných cílů k něčemu, co jako ke OKR-kám, i když jsme tomu tak v roce 2016 prostě neříkali. Jo, a dneska se tak ani o tom nebavíme, jo, že to používáme. Prostě to používáme a funguje to. Jo, to, s čím my se pereme, je s tím, že si ty cíle nastavujeme většinou ambiciózně, tím myslím key resulty, objektivy, a že nám řada z nich sem tam svítí žlutě prostě na konci. Jo, a proto jsme museli ještě přijít jakoby k jedné feature, a to je jakoby pojmenovat si, jak vypadá jakoby úspěšný kvartál, řekněme, kde jakoby máme jakoby jaký to minimum, které potřebujeme splnit, a máme to tam vydefinované, jo, protože jsme zápasili na úrovni vedení i na úrovni organizace, jestli ten kvartál byl úspěšný nebo ne, když všechny rozvojové aktivity svítí oranžově. Jo, a výborně, a takže definice toho, co znamená potom úspěch, jo? Přesně tak. To je obrovské téma, jak porovnávat ano. Vůbec agilní svět s tím klasickým waterfallovým, který z nich je jako úspěšnější. Velké téma. Jo, jo. Do toho se teď asi pouštět nebudem. Aha, a ještě jsme to určitě nevyladili. Jo, ještě nás tam čeká jakoby řada jako práce. Já teďka tady mám jako téma vůbec udělat nějakou osvětu, co to OKR-ka jsou, protože si myslím, že potřebujeme se sladit napříč celou organizací, protože čím víc začínáme používat, tak tím je to složitější se o tom nebavit, aniž bychom si to pojmenovali. Je to složitý. Takže pořád to implementujeme a učíme se z toho prostě, jak jdeme. Výborně, děkujem. Ano, přesně tak, Bible OKR-ek. Jo, možná vidíte, jo, tohle to jako measure what matters, nevím, jestli to vyšlo i v češtině, doporučuju. Myslím, že ne vyšlo. A je to tam celý popsaný, ono to vzniklo někdy snad v 70. letech, konec 70. nebo tak nějak v Intelu. A jako třeba objektiv takový ten fantastický se dává ten příklad toho Kennedyho, který to řekl, jdeme na měsíc, což v té době bylo jako nepředstavitelné. Já si myslím, že toto je hodně zajímavý téma do té diskuze potom. Ještě bych chtěl otevřít jedno téma, které tady máme. Takže nezapomeňte, ještě tady přibyly další dotazy. Tak určitě je možné otevřít v obou dvou streamech s vámi, protože toto je téma docela zajímavé a nadlouho. Já jenom zhrnu, že jsme zmiňovali to, že přesto, že se s tím už nějakou dobu popasováváte, pořád jsou tam nějaké problémy kulturního charakteru a toho, jak to vnímají vlastně lidé, aby byli ambiciozní, dávali si ambiciozní cíle. Palo, ty jsi zmínil tu bezpečnost. Tome, ty jsi zase u vás zmínil vlastně, co je ten úspěch a jak definujeme, jak vnímáme to úspěšné období a vlastně to, aby lidé zase nebyli příliš ambiciozní. A ještě tady zaznělo spojení s bonusy, tak to je taky téma, které potom můžete probrat v těch diskuzích. A já se vrátím k tomu, co jste zmiňovali vlastně oba dva, nějakým způsobem jste naťukli. Inovace. Tome, ty jsi zmínil, že jste vlastně použili ten čas k tomu, že se dál věnujete inovacím, že už je to u vás nějaká iniciativa, kterou řešíte a že je to věc dlouhodobá. A mně se moc líbí, že jste v době krize neškrtnuli inovace zcela, protože to může být první věc, kterou po marketingových a vzdělávacích rozpočtech většina firm začíná škrtat. Takže podřízneme si větev, přestaneme řešit budoucnost a řešíme jenom teď a tady, což dává samozřejmě smysl v krátkodobém horizontu. Takže dokážeš říct, co řešíte, nebo to, co můžeš odkryt, co řešíte ve smyslu inovací a jak bys třeba definoval, co pro vás inovace znamenají? Jasně. Tak pro mě osobně inovace znamená jakoby neustále zlepšování. Jo? A ať už produktu, služeb, procesu, firmní kultury, čehokoliv. Jo, ale asi se dá říct, že to jakoby, znamená to prostě zůstat relevantní na trhu, podle mě. Jo? Jakoby potřeby zákazníků, potenciálních zaměstnanců, partnerů se prostě se mění a my na to potřebujeme umět reagovat. A
A nějaká inovační kultura je prostě důležitá ve firmě. Jedna věc je agilní a druhá věc je možná inovační. My jsme projektově orientovaná firma a řekněme nějaký produktový management je... Říká se, že u servisních organizací se přepnout na produktově orientovaný je prostě velký porod, je to nějaká transformace. Možná není agilní, ale inovační a tou je, řekněme, my teďka procházíme. Jako bavíme se o tom vůbec, co to znamená na úrovni vedení a současně to potřebujeme začít vysvětlovat i monosystémákům. No, protože my jsme tady poslední 3 roky se pokoušeli o produkt, který jsme byl nakonec, jakoby řekněme, neúspěšný, neboli po zavedení nějakého základního inovačního procesu jsme ho pozastavili. A na něm jsme se řadu věcí naučili. Ale třeba na jednu z nich, na kterou jsme přišli, že my jsme od začátku počítali s tím, že to bude úspěšný prostě. Jo, a čekali jsme od sebe výsledky. Jo, a to nejenom na úrovni managementu, ale i na úrovni celé firmy. Jo, a potom, když se to dynamicky měnilo a každý kvartál jsme zahýbali doleva, doprava, podle toho, jak se situace vyvíjela, tak dobře, já jsem tomu rozuměl, protože jsem u toho byl blízko, jo, ale v rámci organizace tomu nikdo nerozuměl. Jo, a všichni se ptali, co vy tam děláte, vy jste neúspěšní, my jsme neúspěšní, investujeme do toho hromady peněz a nejde to podle plánu. Ty jsi zmínil na začátku nějaké konkrétní věci, říkal vlastně při přechodu té servisní organizace na nějakou produktovou, je to velmi těžké a zmínil z nějaké kroky jako lepší pochopení potřeb, ještě jsi tam zmínil něco druhého, tak když půjdeme trošku tak do konkrétna, tak co třeba děláte pro to lepší chápání potřeb? Učíte se nějaké designerské dovednosti, učíte se dělat product discovery část, co to znamená konkrétně pro vás? Já bych řekl, že se učíme úplně všechno. Od nějakého vůbec způsobu, jak se řídí inovační projekty, co to vůbec inovační projekty jsou, tím myslím, ano, jak se o nich musíme bavit v rámci organizace, jak je v rámci organizace musíme chápat, jo, jak se, to je první část, jo, a na to potom navazuje ta část jakoby exekuční, řekněme, OK, mám nějaký nápad, jak si ověřím potřebu, jo, jak, kdo a kdy a kam vůbec může přijít s takovým nápadem, jak se takové nápady financují, jak vypadá produktový management a jak funguje UX, řekněme. To jsou všechny věci, které se teďka v pochodu učíme a podle mě nám to teďka jde. A ještě teda zdůrazním tu věc, kterou jsi zmínil, počítat s neúspěchem, nepočítat s tím, že vlastně inovace jsou odsouzený v úspěchu, ale naopak, že můžou být odsouzený v úspěchu. Určitě. A tak komunikovat ve firmě a vůbec komunikovat, co to má. Super. Ty jste zmínil ty věci hodně důležité ve spojení s tím odkladem splátek, covid úvěry a tak dále, ale dokážeš říct třeba v rámci té skupiny, jo, to, co teďka řešíte, nebo to, co jsi řešil ty do své role? Ohledně inovací, tady jako inovace z pohledu biznisu, těch je stále jako je spousty. Jo, dneska jsem to taky naposledy vysvětloval kolegům z Moskvy, že my nemáme problém, že by nějaký tribe nebo squat neměl co dělat. My spíš máme problém, že je tolik věcí v těch backlogu, že nemáme lidi, kteří by to realizovali. Pak je taky důležité zamyslet nad tím, zda to v naše ekonomické situaci a v našem jako kulturním rozpoložení a tak dále má význam. Slyšíme se? Haló? Haló? To mě taky neslyšíš, Pala? Ne, neslyším. Zamrzl mi. Zamrzl taky, no. Tak uvidíme, jestli se resuscituje. Chceš se ještě něco k něčemu z toho vrátit? Mezi tím? To zaznělo? Napadá to nějaká Ne, ne, jenom jestli chtěl ještě něco k tomu říct, že máme už jenom 4 minuty do konce vlastně tady této části. Že upala nějaká změna do šeda. Naštěstí až na konci, tak je to v pohodě. Já vypadl úplně, tak uvidíme, jestli se ještě připojí. Já bych měl teda ještě poslední otázku, Tome, pro tebe, aspoň. V podstatě hodně opomíněnou částí, tu první už jsme trošku naťukli, v rámci agilních transformací je technická a produktová excelence. Jo, to znamená, už Pala máme zpátky. Slyšíš nás?
My jsme tě ztratili. Haló? Jo, už jsem zpátky. Super. Super. Tak, nevím, jestli to vypadlo. Hned jestli to jak začal mluvit. Hned jak začal mluvit, tak to vypadlo. Zkusme ještě jednou. Ale těch biznisových inovací, těch je strašně moc stále od začátku. Zajímá mě primárně ve spojení vlastně teďka s touto situací. Jestli to nějakým způsobem urychlilo, s covidem. Jestli to přesně, urychlilo některé typy inovací, víš, nebo jako jestli to... No jo, stopro. Já jsem viděl výborný vtípek, někdo dával na nějakou sociální síť, že kdo u vás teďko drivuje digitalizaci, jestli je to CIO, nebo CTO, nebo CDO, nebo on je to COVID-19, že jo. Podívejte se, jako co teď vlastně všichni realizujeme, jo. My jsme tady diskutovali před covidem, jestli investovat do nějakých technologií nebo do nějakých jako vzdálených služeb pro toho zákazníka. Dneska ráno nás generální ředitel vysvětloval, že jako naprosto všichni to chápou, že bude normálně ten bankovní poradce sedět doma a bude se s tím koncovým zákazníkem spojovat pomocí Skypeu nebo nevím jaký technologie, což je jako naprosto úžasný, protože já když chci jako něco realizovat a v některých případech chci jít na tu pobočku, protože třeba tu hypotéku si člověk bere jako jednou, dvakrát za život, takže fakt i máme jako podle výzkumu, že ty zákazníci si chtějí fyzicky odnést ten papír v ruce. To je také jako životní rozhodnutí, že to chtějí. Celý to ten rozhovor s tím poradcem vlastně. A tyhle ty rozhovory s tím poradcem a nějaký jako konzultace a tak dále, já si na to nechci brát dovolenou. Já chci prostě skončit v práci a pak si doma z obýváku spojit s tím poradcem, anebo si udělám volno v práci na 20 minut a spojíme se takhle po Skypeu a prodebatujeme to. Toto teďko rapidně od nás jako očekávají i zákazníci, rapidně to rezonuje v celé bance, protože to jako fakt funguje. Naše kolegové třeba z telefonního centra, když máte problém a voláte na telefonní centrum komerční banky, tak většina z nich je na home office. Jo. My jsme všichni vlastně na home office. Mně to přijde, a teď to bude znít tak blbě, doufám, že mi nikdo neprásknete, že i ti jako úplně top manažeři pochopili, že když je někdo na home office, že to neznamená, že má nohy na stole a že tam jako popíjí pivko, ale že fakt jako funguje. Protože oni sami jsou v té situaci, a to ještě třeba náš chief digital officer, ten je ve Stonsku, on je Stonec, jo, Margus Simpson. Normálně to prostě krásně funguje, ta firma. Ta se nezastavila. Takže vnímáš tu akceptaci primárně na úrovni vedení a managementu, že vlastně díky té situaci pochopili, že vlastně toto jsou trendy a může to fungovat. A ještě to odblokovalo taky některé dlouhé diskuze, zda investovat do nových technologií, které nám to umožní nebo ne, protože my najednou potřebujeme už i teď, potřebujeme nějaké nástroje pro sdílení informací, používáme třeba Microsoft Whiteboard, kde se kreslí takhle 5 lidí najednou a všichni to vidí u sebe. Předtím jsme jako dumali, jestli to koupit nebo nekoupit, najednou je to takhle, najednou to prostě potřebujeme, všichni vidí, že to jako má ohromný přínos. A to samé i služby těm zákazníkům, software, který je na to navázaný, to všechno najednou prostě ta situace odblokovala a strašně urychlila. Výborný. Ale za mě zmínil dvě docela důležité strany vlastně pochopení toho. Ta první strana je strana managementu, strana vyššího vedení, které vlastně vidí smysl v těch investicích dneska, vidí vlastně, že to chcou i klienti a že když je někdo na home office, jak si říkal, že to znamená, že ten člověk normálně může být produktivní. A druhá věc, kde to vlastně pomohlo, to, co jsi zmínil, strana klientská akceptace vlastně toho. Přesně. Pánové, čas vypršel. Pro tu první část. Já jsem měl ještě jednu otázku, tak já ji jenom nadhodím, protože ji určitě můžete mít v rámci těch diskuzí, které budou navazovat. A zároveň to taky můžou být témata do brzkého Open Spaceu, který chystáme. Jarka se k němu určitě ještě vrátí, chystáme ho v červnu. A ta otázka zní, jedna z opomíjených částí, nebo dvě z opomíjených částí vlastně agility, a jsou to jakýmsi jádrem agility, je technická expertíza, to znamená všechny ty praktiky, které Palo vlastně zmínil, že zažil s těmi turbany v Anglii. To znamená věci týkající se extrémního programování, test-driven developmentu, continuous integration, častého nasazování a tak dál. A druhá část, tu zazmínil hodně Tomáš v rámci těch inovací, které se týkají té produktové vrstvy, řekněme vlastně rozpoznávání potřeb, experimentování, dělání malých, rychlých iterací, které vlastně zmiňoval Palo, místo velikých projektů a měření a reagování až vlastně na tuto část. Takže to by podle mě bylo zajímavé téma, které můžete otevřít ve své skupince teď, která bude následovat. Takže já končím diskuzi. Moc krát děkuji za odpovědi. Bylo to za mě hrozně moc zajímavé. Kdyby jsme měli o 3 hodiny díl času, tak já tady v pohodě rád se budu vytvořit a nastavit vaše.
odpovědí. A co nás teďka čeká, je krátká pauzička a měly by být nastartované ty jednotlivé skupiny. Ty skupiny jsou pojmenované vždycky podle toho, kdo vlastně vede tu skupinu, takže máme tři linky. A jedna je diskuze s Tomem Páralem, druhá s Palom a třetí, kdyby náhodou někdo nechtěl být ve skupince s našimi skvělými hosty, tak můžeme vést samozřejmě nějakou diskuzi, kterou si vezmu já, takže řekněme taková backupová skupinka z vás, kdo se nedostane tady na tyto dvě skupiny. Takže já tam půjdu čekat, jestli se náhodou někdo objeví v této stavě. Takže pánové, ještě jednou moc krát děkuju. My děkujeme za pozvání. Přesně tak, děkuji. Jarko, máš ještě?